Jestliže sledujete toto video, právě jste se ho zapli na internetové televizi stream.cz. Dovolte, abych vám představil sám sebe. Jmenuji se Mikuláš Guláš III. / Římská 2. Myslím, že jste byli dosti nepozorní a hodně vám toho uteklo. A proto tu pro vás mám tohle. V minulých dílech jste viděli. Začínají se projevovat anomálie, jako brány v čase nám otevírají světy, jež si stěží umíme představit. A jsou důkazem toho, že minulost ve čtvrté dimenzi existuje. A to stejně skutečně a hmatatelně, jako v těch, které už známe. A my je musíme předvídat a udržet je pod kontrolou. Teda neviděli, ale bylo to tam. Právě se nacházíme na místě, kde došlo k usmrcení mého dlouholetého bratra. Je velice pravděpodobné, že se stal obětí něčeho, co jsem prošlo skrz onu anomálii. A já jsem si téměř 100% jistý, že tuto anomálie pořád je. Policie, která tu byla přede mnou, jenom špatně hledala. Majitel objektu, jak udává tajná policejní zpráva, kterou jsem si mimochodem našel na www.tajnepolicejnisprávy.org, nechtěl policii pustit za tyto vrátka, které uzavřel tímto kolíkem. A policii se poté už nepodařilo dvířka otevřít. A jak můžete vidět, ani mě se nedaří tyto vrátka otevřít. Jenže, já jsem mnohem chytřejší než policie. Použiju tento provázek, který je na konci spjat s onem kolíkem. A dvířka uvolní. Teď se půjdu podívat po anomálii. Ano, našel jsem onu anomálii, opravdu tam je. Bohužel vám ji nemohu ukázat, jelikož by má kamera nedokázala zachytit v plné HD kvalitě a tím by vás připravila o opravdu úžasný zážitek z toho, jak se na tu anomálii díváte, to je neuvěřitelný. Teď projdu anomálii a na druhé straně se s váma opět spojím. Je to neuvěřitelné. Prošel jsem anomálií a jsem úplně někde jinde. Úplně v jiném čase. Au. Co to děláš? Tak to teda ne. Tohle bylo zakázané zpracování na prsa. Že? Tady máš první bílou kartu. Co to sakra hrajete za hru? Fakeball, vole. A kde máš kotouč? Tak to teda ne. Tady máš druhou bílou kartu a jsi out. Out? Jo, out. Tady, vole. Jsi out. Dvě bílí. Tak. Jedem. Tak.